Tak my už jdeme do finále z Milana Peroutky, bude Michael Jackson. Jako Michael Jackson. Nádhera. Mě u toho tvýho vystoupení napadly tři věci. Za prvý, že jsi to teda dělal neskutečně dobře. Za druhý, samozřejmě, že Michael byl jenom jeden a jako nejde napodobit stoprocentně, ale za třetí určitě mě napadlo, že ani jeden z těch lidí, který tě budou za tohle nějakým způsobem kritizovat, nikdy nedokáže ani setinu toho, co jsi tady za celou soutěž předvedl. Ty, Milane, fakt úžasný. Já bych chtěl říct, že opravdu ani setinu, jako. Říkám úplně na rovinu, ale chtěl jsem to říct za sebe, ne, že mi to bude prostě napovídat tady pan Sokol. Ježiš, pardon, omlouvám se. Tak, Honzo, můžeš začít? Jak začít, tak vrchol, to je vrchol tohleto. To je vrchol. A nevím, tak to je fakt takový hrozně jako ikonický, tohle je moje dětství, prostě myslím naše dětství, vlastně dětství mnoha lidí tady. I moje. Ano, a pro mě nejsilnější dvě věci v tom klipu byly, jak je tam ta Intka na ulici, což jsem byl rád, že tady se stalo, a pak ta socha svobody, to byl můj sen. Pro mě to bylo spojení Zmrzliny a sochy svobody dohromady a byl to můj sen tam bejt a prostě vidím rok 94, nebo kdy to je, kdy to tak bylo. A děkuju ti za to a je neuvěřitelný ty oči, to je podle mě Michael, že se jako na nás dívá takhle, tak gratuluju a jsi skvělej. Děkuji. Děkujeme. Jakube. Milane, pohybově fantastický, zaspívaný, skvěle, tam nebyla chybička,
Co, Janku, bylo to opravdu skvělý. Já z toho klipu mám nejradši na konci, jak se mění ty lidi. Mm-hmm. Ty úplně jako vy tenkrát, že jo, ta, jak se to jmenuje, ani nevím, ta technika pixilace nebo nějaká srágora, morfing, ano. Technologie. Prostě ta technologie moderní, to je samozřejmě, třeba, že by se jako já změnil jako do Ivy, že jo. A pak, Ježiš, a pak do Janka. Chtěli jsme to tady rychle jakoby simulovat, ale nepodařilo se nám to úplně tak jako, že ano. Jinak tvoje cesta soutěží, já jsem tě znal upřímně nejméně ze všech soutěžících. Nedá se nic dělat, že ano, ale to, co jsi tady předved, opravdu od začátku jsi to tady normálně rozsekal. Skoro chci říct, že to byla tvoje soutěž, třikrát šampion, hat-trick a tvůj zvonivý smích, který vždy zvonil ve studiu, až se studio zelenalo, ten bude znít v uších ještě dlouho. Já jsem myslel, že jsi říkal, že mě znáš nejmín z poroty, tak to jsem chtěl říct, že mě možná neznal nikdo, ale to jsi říkal ze soutěžící. Ano. Chápu. Bylo to skvělý, Milane, opravdu. Děkujeme. Celý působení. I vy. No vida. A já jsem Milana neznala vůbec. Jakože vůbec, já jsem si ho googlovala. Takže nejmíň, je to tak. Milane, já jsem fanatická faninka Michaela Jacksona, to o mě víš, já jsem ti to i říkala. Znám to všechno, znám každý nádech, znám každý přídech, znám každý krok, pohyb. A já jsem úplně unešená z tebe celého permanentně, furt, říkám to furt, ale ty vůbec nemáš dispozice se hýbat jako Michael. Když se podíváš na svou fyziognomii, tak to vůbec nesouhlasí. A ty jsi to udělal, takže zázrak, prostě dokonalý. Děkujeme. A poslední věc, kdybych měla říct tvému průchodu celou soutěží, tak cokoliv si dostal, bylo dokonalé. Zvládl si prostě od Petra Muka po operu. Já vůbec nechápu, kde se to v jednom člověku může vzít, ale v tobě se to bere. A nejsi talentovaný, jsi už prostě strašně dobrý. Děkujeme. Já si poprosím o nějaké závěrečné slovo. Jasně. Přeskočíme tady to krásné završení tady celý ty cesty tou třetí řadou, protože to bylo naprosto správný a důstojný, prostě král popu, tak jak to má být. Já bych chtěl říct, že pro nás, pro všechny, a myslím, že i tamhle pro vás, pro všechny, a pro vás, pro všechny, ty jsi prostě vůbec jako největší jako překvapení a jako tady ty soutěže, protože jsi prostě vyloup tak jako od někaď a najednou tady seš a strašně to diktuješ. A já bych chtěl ti popřát do budoucna, aby ti zůstala ta skromnost a ta pokora, kterou při vší té práci skvělý, kterou odvádíš, máš. To bych ti přál. Děkujeme, Milane. Vydrž, prosím tě. Já poprosím svoji asistentku. Každý dostává takový speciální dárek ode mě a my dva jsme toho spolu, Milane, prožili hodně. A já vím, co tam bude. Ty víš, počkej, tak to se přece takhle vážná chvíle. Ne. Milane, ty víš, že jsme spolu začali a nebylo to jako jednoduchý, že jo? Ty jsi se i zranil, prasknul ti bubínek při tom našem prvním setkání, takže tady máš ode mě teda naslouchátko, kdyby se to jako... Kdyby se to ve stáří projevilo. Děkuji. Milan Peroutka. Více videí zdarma na novaplus.cz.